Teď se vracím do světa Watch Dogs, já vím, že jsem končil přímo předtím, no ale tak to znáte Watch Dogs, musíte tam znovu doběhnout, protože se najednou ocitnete v ukrytě. Nicméně ještě stále nejsem online, protože se zkrátka jednoduše, já to řeknu, než pustíme misi. Zkrátka jednoduše se bojím na to vůbec žádnout, že by to, že jako teď by to funguje, takže oh. Nicméně, jak dotočím tady tuhle session dnešní, kterou budu točit, což bude asi tak, já nevím, hodinku něco, tak slibuji, že si to zazálohuji, tady tu verzi, zkusím se nainstalovat aktualizace, případně ještě zkusím stáhnout ten nový mod na grafiku a pokud si budu držet všechny 4 palce zároveň, tak možná se mi to i spustí ta hra potom, takže jdeme na to. Jednou nohou v hrobě. Just lost everything. My hard drives, my network access. Alright, need to get back online. Where's Clara? Be careful, Aiden. Don't pull her into this. Here. Thanks. Those men, who are they? I don't know. You know, they must have picked up on the CTOS search. That's why I wanted to see you. DedSec says that someone else has the system hacked. I took it, and I gave it to you. Now, hold on. I didn't give it to anyone. I wouldn't. We need to trust each other. You know what? I don't have time to soothe you, Clara. If you don't trust me, there's nothing I can do. Someone shot up my motel room. My sister's gone, and I had nothing. You are not my priority right now. No, I know that. Of course. Jestli se ti dva do sebe zamilují, tak se asi zblázním. Do you know this place? Somewhere near here. It's supposed to be the first test site for CTOS. It is known as the bunker. At least, that's how the urban legend goes. The bunker? One with access to the entire city? Undetected access. Ho ho ho. I've done months of research on it. City planning, zoning documents, things they don't want us to see. There's a blank spot on every map. Right over there. Ish. And you've lost your damage deposit on a motel. Let's find that shit. We need to find a way inside that bunker. Undetected access to the whole city. I could use a break right now. Najděte přístup k mostu. No, zmáčkni profiler a udělej tohle a tohle a tohle. Ho? Oh? Oh. Nedbale připojeno. OK. Ale kdo pak to je? Takový bezdomovec a má, tyjo, nějaký smartphone, to je taky zajímavý. Tady někdo. Somebody's been on that island recently. His name's Tobias Frewer. Tobias was one of the CTOS pioneers until Bloom fired him. Aha. The man is vraiment crazy. Or on drugs. Maybe both. He lives right near here. There's a homeless camp. He's homeless? He's got an underground shop hidden in there. DedSec goes there for some of the more rare hardware. You can't forget him. He's paranoid and won't talk. I can be persuasive. I'll let you do the talking. Jo, už jsme si všimli. You want this place to be real, don't you? It is real. So you're buying into the legend. Papa used to take me camping in Mont Tremblant. He'd always say we were looking for treasure. I didn't understand then that he was stealing from the cabins. Gold watches, tools. The look on his face when it was something special. Like one time, I found an old rusted coin with a regal emperor. He said it was an ancient Roman coin. Priceless. But he let me keep it. Said it was my door to a magic world. The whole Roman Empire.
I guess I am a fighter's daughter. Stars in my eyes. Well, I hope this bunker's real too. It's real. Hádám, že to bude ta jednička tam, ne? There. No, no, buchl vám hotel tady, no, v Chicagu. Mostly black market junk. Sometimes you can find rare schematics if you're lucky. If you are lucky. Not there. What now? Someone here knows how to reach him. I'm gonna look around. Fancy setup. Povolání dárce krve, ty. What is it? I'm in the middle of a poker game. There's somebody at your shop. Well, it's closed. Wait. What do they look like? I don't know, man. Punk rock chick and a... Then it's closed. He's playing poker. I'll get them to deal me in. Let's play poker. Poker game, huh? Let's see where you're hiding. There we go. Hold on, what's this? Someone else is tracking the call. It's gotta be fixers. Hey, you're not gonna believe this. I finally got a lock on Fruer. I'm going to pick him up now. Alright. There they are. They'll hunt him down fast. I need to stop them. Doufám, že funguje. Ty brďo. Zatím tady můžeš zůstat, jo? Díky. You were right. He's paranoid. But I found him. You wanna go alone, don't you? All right. I'll meet you at the island. Doufám, že tam vlezu. Sakra, škoda toho mostu. Další nás vlastně čeká jeden. Ale otázka, jestli já tam budu tak rychle, ne? Aha, to není... No, sakra, to je most, ale blbej most. Ten, co se nezvedá zkrátka, no. Bič! Tady je blbý, že nemůžete střílet jako v GTAčku z auta. Aspoň třeba pistolí, víte co? Ještě se mnou jsou dvě auta, super. Úžasný. Sorry. Jo, počká, on je linudy. Já jsem si to ani nevšiml, sakra. Kudy má jel, borec, tudy? Škoda. Ale dobrý, že tam aspoň nejede snad. Právě moje auto je na tom už trošku špatně. Jeď, šunko. O, šunka to není. Wow, shit. Co se kde stalo? Zneškodil jsem auto, netoším jak. Ježišmarja, ono to hoří. Rychle pič. Ne, já mám nápad, hele. Jedou za mnou? Já myslím, že za mnou jedou. Sakra, oni vyjeli. Hej! Boom! Blbec. Tak jo, jedem pryč. A doufám, že se aspoň jeden porez o to rozbil, člověče. O tu bránu, doufám, že jo. Myslím si, že jo. Sakra, tady je auto zrovna. Rychle pryč. Po dálnici to asi bude nejlepší. No to já si jíždím z dálnice. Nebo ne? Já už přes ten kouř nic nevidím, sakra, ale... Třeba most. Nebo semafor.
sakra, je to ani nezdrželo, ty brďo. Kdo stihl si to přečíst, gratuluju, já teda rozhodně ne. A jo, sakra, tady jsou. Pardon. No nic, asi vystoupím a vyřeším to. Nebo se jim ztratím tady. Oh shit, tak tam není chodec. Výborně. A tam je obří havárie. Ne, ty jsem nechtěl. Jo, a teď mi to... Tak. Pojďte, musíte se otočit, abyste to mohli zastavit, ten blbý. Sakra, on jede. Tudy. Jestli pojede vlak, tak mám problém. On je za mnou, borezené tuž. Jo, super. Já musím ujet z té zóny. Dokud mě nevidí, jo. Šup. Mám to. Yes. Noobs. Jo, já takhle porazím strom, jasně. Tak říkajíc noob. Takže to vůbec smrt. A vyšlo. I když teda, když se dívám na své auto. No a když jsem jezdil GTAčku, no asi tak nějak. Podobně. A jo, dokonce no. Nic neříká. Mám pneumatiku, co už říkají aj podle toho zvuku. Ale nevadí, jasné. Já budu úplně jako nenápadný, když tam takhle dojedu, že jo. Si myslím jako osobně, že takovým rozplákaným autě to mě nikdo nebude podezřívat, že jsem jako něco, co nejsem, že jo. Tam nikdo. Jenom kilometr, uhu. Já fakt přes ten kouř přes sebe nic nevidím. Máme bouřku tady očividně. Ty brud, já jsem se tam vešel. Uf. Tam, tak jenom tak pro zajímavost. Já jo. Že bych to vzal tudy. Abych mohl. Díky za 800. Jo, počkat, to je jiná cesta tady, ale. Bum. 6608. Wow. Tak to se ti omlouvám. To se vám omlouvám, madam. Adoptovaná, no a co, jako? No bože, no tak je adoptovaná, no. To není to na informace, která jako, to je podobný jak třeba má rakovinu. A nebo, rád hledá na internetu sex po telefonu, nebo z takovýho, tyjo. Jakože, a? Okay. Dveře asi hádám. Jo, pouze pro mě zaměstnance, no tak to nevadí. Aha.
To se stav. Děláš si legraci. Děláš z ty si země normálně srandu. Kolem celé budovy, ne ty jo? Aha. No počkej, ono to vlastně šlo až sem. Kdy já nic nevidím, ok. Takže budu potřebovat tu kameru. Chodem, tam je zajímavá dodávka tady, ta fialová. Je velice zajímavé. Tak já potřebuji tu kameru. Třeba se tady skrývá kamera zatím. No jasný. Otevří se sezame. A je to tam. Oskenuje si Bůh ví co a má to. Moje skvělá kára tu ještě je. My life is winter, ooh yeah. Alternativní rádio. Tudy? Vypadá to, že tudy. Ale spíš tudy. Ale no tak, pane. Jeď, vňupe. Tak, přišel jsem $800. Ten vňup nepojede. Tak pojedu já. Tak myslím, že tu lékáru už nepotřebuju. Zajímavé. Chybí mi horkost víkendů. A je, a pozor. No. Vidíš? Takže sex pro mě není to ta největší priorita, takže mi raději se, že nějakou pořádnou konzoli. Ha, ha, ha. Jo, jasně, já jsem si říkal právě, jako co to... Jo, to pomůže. One of these guys is Tobias. Já jsem byl moc dělat do karet, že? Haha. Takže místo Watch Dogs. Tu máme poker. No tak, jako nemám na výběr. Jenom tady tomu vlevo asi nebudu vidět do karet. Hleda, že by byla kamera přímo za mnou. Tak, ukažte to. Co máš?
Sakra, viděl jsem ESO maximálně, tak nějak. A jo, oni mi to, on má pár dvojek, jo. Já vám nevím, já to složím, král čtyřka je blbá. Teda jako, upřímně jo, já jsem jako poker moc nehrál, jo. Hrál jsem ho, ale ne moc, takže nejsem žádný profík, nejsem žádný tyjo, pokerstars.com, tak jako nic takového. Tak ale WTF, ty vole, za ní jednu Ach jo. Jsem chtěl vypadat jako profesionální hráč pokru a to jako tady toto, no tak si ho musím potom asi zahrát někdy sám. Aha. To je hrozný, jestli člověk ani nezahraje jednu hru a už hned tady jako utíká, nevím, to je hrozný, ne? To si děláš srandu. I to má loď. Když on po mně střílí, jo. S tím se nepočítal. No já ho potřebuji živýho, předpokládám ekologicky. Takže jako já... Wow. Se s tím nemaže tady očividně. Ňupe. Vedle. Jo. Celá náhodně umístěné. Celá náhodně umístěné vybuchovací věci. Škoda, to moc daleko. Hej, nemakej. Ty on si otevřel bránu, tyjo. Neby ho něco nesrazilo, nebo mě? I'm not gonna hurt you. That ain't the truth. Shut the fuck up. Rozbil mu ústa. All right. I just need one thing. And then I can let you go. No, no way. They'll find out. I'm not one of them. Why should I trust you? Because I could shoot you and take it. Oh, that ain't an answer, man. All right. I don't work with whoever you think. No one needs to know about this conversation. No power to the bunker. They cut it. There's no power, do you get it? Might as well call that place a tomb. All right. I can deal with that. That's all it ever was when you think about it. A tomb. Anyone that ever touched that fucking place. We all have one foot in the grave. Squiddy. I'm okay. I'm safe here. Mostly. Sure. Bias. May I have the bridge remote? Please. I built it, you know. The remote. Yeah. That's what I do, I build. That's great. Let me have it. Yeah. Fine. Sure. Yeah, you take it. Great. Yeah, it's your funeral. That's heavy, huh? Trust me, man. It only gets heavier. Hey, listen. If you need anything, I mean whatever, you come see me. I build stuff.
You do. No shit, Sherlock. Jo. Se dá jít dělat, no. I could easily end up a mess like Tobias. I'm being chased by the same people. Hell, I guess I'm homeless now too. He was high on medication or something. That guy has got to be careful. He's got fixers after him. If they find him, who knows what they'll do. Hey, by the way, Maurice volunteered a location. He seems convinced you'll find something there. He says if you want answers, you'll have to follow his trail. Whatever the hell that means. Might lead to something, though, right? It will. This is good. He wants me to understand why he did it. You need to reward him with something, okay? What, like a cookie? Yo. Get creative. Já třeba tady tenhle borec, se kterým jsme teďka volali, je docela zajímavá postava, ale vemte si, že jsme ho v podstatě celou hru neviděli. Maximálně jak na začátku, potom v té jedné misi, že jo, v tom přístavišti nebo co to bylo. Zločinecký konvoj. Ne, ten mi nejde. No to teda. People are even offering to protect Pierce. However, Chicago PD warns that doing so could lead to criminal charges. And who cares? I'm a hero. I'm a motherfucking Batman. Skoro. I'm really close now. Need to find this guy. Kde? Uvnitř? Aha, jo. No dobře. Já jsem netušil, že to je přímo v tom obchodě. Tak aspoň si změním šaty. Už on po mě střílí? Magor. Už tam bylo F-ko. Spear! Ne, dobře, dost wrestlingových vtip. Je to hezký auto. Tak počkejte, já si tady zajdu něco vyměnit šaty a... Haló? Je tu někdo? Haló? Haló? No nic tak. Aha, ono zastřelil, a pardon. Tak naschledanou. Yes, machine. Tady tohle auto během 5 vteřin rozbiju, no už je to tady. Ale to ještě, to ještě nebylo tak jako zásadní, ne? No to nebylo vůbec zase. Tak. Ježiš, to je citlivý. No oni fakt do sebe havarují, jakože normálně, to je hezký. Jo, zase jsem zpátky, okej. Okay. Tak jej, Dorito. Ježiš, to auto je strašně takový zvláštní. Jo, mám ruční brzdu, dobrý. Wow, shit. Jak mě přestat používat slovíčka jako shit, fuck, ptf a podobně, tyjo. Už jo. Samotný mi to občas přijde, že to je moc, jo. Otázka, co budu říkat místo toho. Ono přeci jenom asi pořád zní líp fakt, než třeba do pí a tak dále, že? Přeci jenom fakt, když je ty zprostý slova, znějí trošku líp než v češtině. V češtině je to taky tvrdý, jako v češtině se s tím prostě nemažem, jako s těma zprostěrnami.